Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná novým písmenem. Pojďme ho nejdříve objevit. Už jsme objevovali mnoho písmen, tak já si myslím, že to dokážete zcela samostatně. Prosím, dvě pastelky a samostatně objevte nové písmeno. Prosím, přerušte video. Děkuji. Tak jak jste to udělali? Nejdříve jste si vybrali jednu pastelku a všechna políčka, která jsou označena tímto symbolem prázdného nevymalovaného srdíčka, jste vymalovali. A co vám tady vzniklo? Chaloupka. Mm -mm. Ulita. Ano, tomu domečku, kde bydlí šnek tak tomu se říká ulita. Tak a teď se podíváme, jestli se nám v tom obrázku objeví hledané písmeno. Ano, objevilo, takže dobře se zaposlouchejme. Doslova ulita na začátku je u, takže toto nové písmeno se jmenuje u. Takže stránka, kterou teďka začínáme probírat, se jmenuje u. Prázdný kruh. Pojďme se podívat, co ještě může na ú začínat. Tak hádejte. Hmm, co to je? Hele, to je nějaký pán. A tady je také U tady je A. Ten pán stojí. Aha. Jo, před tabulí, takže asi učí děti. Takže to je. Ano, správně, učitel. Tak další obrázek. No, tak tohle nevím ani náhodou. Co to je? Ještě tady odkryju. Hele, už to u někoho slyším? Ano, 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 už to můžu odkrýt. Je to ucho. Takže učitel, ucho. Co ještě? Hmm. To teda. Hele, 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 hele. Jo, to je ta látka, která je. Ano, na stole. Už to můžu odkrýt, protože říkáte, že je to ubrus. Takže další slova. Ucho, učitel, ubrus. Dobře. Takže jsme si ještě řekli další slova, která začínají na U a teď je čas na skládání. Takže stavebnice Roto Abeceda, připravte si tyhle dílky. Ano. A můžete se pustit do montování a sestavování nového písmene, písmene U. Pokud nemáte tuto stavebnici, postavte to z jakékoliv jiné, nebo třeba vymodelujte z modelíny. Tak, výborně. No a tím jsme skončili úvodní video, které patří ke stránce, která je nadepsaná u prázdný kruh.